Dámy a pánové, já vás vítám u nové série videí. A na začátku možná se trošku rozkecám, jo, takže doufám, že neodejdete s tím, že ten začátek je fakt moc kecací, protože mám toho celkem dost na srdci, protože tadyhle Stormworks je pro mě jako strašně jako love-hate relationship, jo, prostě takový to, že na jednu stranu tu hru strašně miluju, na druhou stranu ji strašně nenávidím, ale vždycky jsem si chtěl natočit nějakou sérii tady ze Stormworks a pořád jsem to odkládal, pořád jsem si říkal, hele, ještě počkám, ještě tomu dám, nechám to uležet, až teď jsem se teda finálně rozhodl, že do toho půjdu a doufám, že to vyjde i nějak dobře, že to nebude úplně jako špatná série. No, o čem Stormworks je? Ta hra má podtitul, jak jste mohli vidět v intru, Build and Rescue, což tak nějak popisuje všechno, co v té hře je. Teda ono potom ještě DLCčko, které si můžete koupit, a to má podtitul Search and Destroy, takže to jsou další možnosti, co v té hře jdou dělat. Když se vrátím k tomu Build and Rescue, tak to stavění je tady asi to hlavní v té hře. Já nevím, jakože možná asi jsou lidi, co to hrajou kvůli tomu samotnému, řekněme, gameplayi, jo, kvůli tomu, co ta hra prostě obsahuje za mise a to je to rescue, jo. Prostě tady hrajete za záchranáře a vaším úkolem je, dostanete nějakou misi, například tady loď má problémy na moři, no tak vy tam dojedete a pomůžete jí, jo. Třeba hoří, no tak uhasíte, vezmete lidi, odvezete je do nemocnice, něco takového. To je to rescue. A s touhle částí já mám trošku problém, protože ty mise jsou strašně repetitivní, jo, je to furt to samý. Respektive ten systém misí je takový, no, asi se k tomu dostanu časem, jak budem v té hře ty mise dělat. Já samozřejmě chci ukázat všechno z té hry, nejenom to, co baví mě. A ta druhá část, to je to build. A tady já nevím, jako jestli vás bavili Kerbalové a bavili vás proto, že tam můžete stavět rakety a vymýšlet, jak postavit nějakou raketu, abyste dosáhli nějakého cíle. Možná vás třeba tolik nebaví, to, jakože přistanete na měsíci a tam něco děláte, jo, nebo tyhle ty části, tak to build vás bude bavit nejspíš i tady. Tady je to ještě jako dokonalejší, že to není, že plácáte nějaký prefabrikovaný části k sobě, tak nějak, aby to fungovalo. A tady si opravdu můžete postavit jako skoro cokoliv, co ta hra jako podporuje nějak svým enginem. A hlavně na co vy máte asi nějaký jako limity, asi jenom vaše fantazie, jo. Jako dej se dělat fakt zajímavý věci. Jo, a takže k tomuhle build se asi budeme ze začátku spíš věnovat. No, ale zase o tom si povíme něco příště, respektive ne příště, ale za chvíli, hned co se pustíme do hry. No, co se týče toho ještě Search and Destroy, toho DLCčka, tak to vlastně do hry přidalo zbraně. Byť autoři kdysi dávno prohlašovali, že v té hře nikdy zbraně nebudou, že tam nebudou prostě bojové prostředky, tak nakonec se nechali komunitou asi ukecat a prostě udělali to jako DLCčko, tudíž pokud to DLCčko nemáte, tak je to pro vás pořád ta záchranářská hra. Pokud to DLCčko máte, tak si můžete prostě postavit, já nevím, tank, jo, bojovou nějakou fregatu, nebo vrtulník, jo, s raketama, stíhačku, něco takového. Jak říkám, dá se vám stavit po celé cokoliv, na co máte fantazii. Ale jde o to, že pro to samotné využití těch zbraní, ta hra má jeden podporovaný mod, jakože přímo v sobě, ale vy ho nechcete, když chcete hrát to Rescue, tak ho nechcete mít to Destroy. Jo, takže možná se pojďme na to podívat přímo. Nebo možná ještě jedna věc, když na to koukám. Ta hra má multiplayer. Nikdy jsem ji ještě v mulťáku nehrál, respektive jednou s Gegonem. Dopadlo to tak, že jsme si každý stavili něco vlastního a vlastně jsme jako spolu ani nehráli. Jo, ale
to je něco, co by mohlo být zajímavý, pokud máte kamarády. Jo, tak prostě, když budete mít, já nevím, bojovou loď, jo, tak prostě jeden řídí, druhý střílí, třetí ovládá radar třeba, jo. Takže určitě se dá vymyslet v tom multiplayeru spousta věcí a hlavně vám to i třeba usnadní ovládání některých věcí, protože ono, když máte řídit, mířit, střílet, ještě si hlídat radar, ještě si hlídat něco dalšího, tak v jednom člověku se to dělá blbě. Takže ten mulťák je tady jako super, respektive předpokládám, že je super, protože jsem ho nějak moc nehrál. Takže možná jenom taková jako výzva na začátek, kdyby se někomu z vás, nebo pokud hrajete Stormworks, jo, anebo kdyby se vám ten let's play líbil a chtěli jste si ho zahrát, a chtěli jste si zkusit mulťák, tak se mě můžete ozvat na Discordu, já si s váma moc rád zahraju. Pokud teda vydržíte tady ty moje jako chytrý keci. No, ale 6 minut kecání, já myslím, že stačilo. Pojďme se pustit do hry, pojďme si teda ukázat, o čem ta hra je, aspoň v tom prvním videu. A pak uvidíte, jestli vás to bude nebo nebude bavit. Teď nemyslím ani hrát, myslím třeba spíš jenom jako třeba na to koukat. No, dáme si novou hru. Tady už ze začátku je to trošku složitější na nastavení. Jo, můžete si nastavit seed světa, protože ten svět je, nechci říct celý, náhodně generovaný, on je jako pseudonáhodně, nebo některé částky jsou pevný a některé jsou tam dogenerovaný náhodně. V podstatě jediný co, tak no, jediný co, dáme si seed 1, 2, 3, 4, 5, jo, kdybyste chtěli stejnou mapu, dejte si tam 1, 2, 3, 4, 5. Potom si vybíráte herní mod, když si dáte custom, tak tam máte odemčenou možnost si spoustu věcí ještě donastavit, jo? Jestli chcete být třeba nesmrtelný, jestli chcete mít nekonečno peněz, jestli chcete tam mít další jako milion věcí. My budeme hrát kariéru, potom je to ještě něco jako klasická kariéra. To je nastavení, ve kterém ta hra byla, nebo ta klasická kariéra, byla kariéra předtím, než ta hra vyšla jako plná, když byla v nějakém předběžném přístupu. Takže pokud jste hráli Stormworks kdysi, a chcete ho hrát jako stejně, tak si dejte klasickou kariéru, ale my se zaměříme na normální kariéru. Jo, vidíte, že to je něco jako, že rozšiřte své impérium pobřežní stráže, jo, plníte mise s nastavením nějakého jako přežití. Jo, takže máte životy, nemusíte teda jíst, pít, jo, takovýhle mechaniky v tom nejsou. A ukážeme si. No. Další co, tak si vybíráte, na kterém ostrově chcete startovat. Já začnu, tak jak je to tady připravený, na té základní bázi, v tom základním ostrově. Jinak těch ostrovů, případně různých částí větších ostrovů, jo, je tady povíc. Ono, když se ho nevyberete, ze začátku nevadí, vy potom v té hře tam můžete dojet a ten ostrov si za nějaký peníze koupit. Já si nechám povolený tady to zbraňový DLCčko, ale co udělám, tak se tady podívám do addonů a tady vidíte, že máte spoustu oficiálních addonů. To je něco, co prostě vy ve výsledku nebo v základu, kdyby jsme tohle všechno vypli, tak budete mít holou mapu, kde nebude skoro nic. Jo, pokud chcete, aby se tam měly třeba nějaký AIčka, jo, nějaký v tomhle případě třeba lodě, které tam budou jezdit na moři, tak si je necháte zaplý. Pokud chcete tam mít nějaké mise, tak i mise jsou jako addon. Jo, tohle jsou třeba mise někde v arktické oblasti. Jo, tady jsou nějaké stavební mise. Cargo kontejnery, které můžete vozit a tím si vydělávat. Jo, a další spousta různých věcí. Jo, a jediný co já si vypnu, tak jsou tady DLC Weapons AI, což je právě mod pro ty zbraně. Víte, že jako nastavení je tady zase spousta ještě dalšího. Jo, já si ho vypnu a je to jenom proto, že já chci jet tu záchranářskou část té hry, nechci jet tu bojovou. Na tu se můžeme podívat později, není problém, jenom prostě tohle si vypínám. Potom tady můžete mít různé další addony, které jste si sami vytvořili, což na to se asi dívat nebudem, protože to nevím, jak se dělá. Nikdy jsem se do toho neponořil. Případně ta hra, co jsem neřekl a možná by to bylo dobrý zmínit, ta hra má na Steamu workshop. Takže si můžete na workshopu
jako dát subscribe na některé další addony, jo, a přidat si je potom do hry tady přes workshop. Jo. Kdybych chtěl třeba tady tenhle ten Stormlink, jo, tak si ho můžu zapnout a bude potom v té hře. Samozřejmě ne všechny addony můžou být aktuální, ta hra se furt vyvíjí. Aktuálně máme verzi 1.5.4, 64-bitové verzi. A ono, autoři jsou poměrně aktivní, takže co 14 dní by měl být nějaký menší patch, nějaké, něco třeba přidají, pár součástek a tak. A jednou za čas vychází velký patch. Jo, takže jeden třeba z těch posledních patchů byly tady ty přírodní katastrofy, což byl zase jako hodně, hodně velký update. Jo, takže jenom na to myslete, kdybyste to hráli, protože jste ty videa viděli, tak jenom podívejte se, jako, jakou máte verzi, a pokud budete mít nějakou hodně vyšší, tak některé věci nemusí být už aktuální. Jo, prostě problém her, které nejsou hotové a už se na nich dál nepokračuje. Tak, máme to nějak nastavený. Dáme potvrdit. Tady je krátký loading. Naštěstí ty loadingy nejsou nějak extra dlouhý. Tady ten první je samozřejmě asi nejdelší, protože nějak počítá ten svět. No dobře, je to dlouhý, no. Je to díl jak 2 vteřiny, je to dlouhý loading. No, pojď, načítej. A potom po loadingu, jo, už to je, tak ještě je tady jedna věc, vy si máte vytvořit postavu. Ono, ta poslední postava, kterou jste si tvořili, tak je tady zachovala. Já si ji nechám, jo, je to, nemá to vliv na nic, co se týče herního zážitku nebo herních mechanik, jo. Jediný co, tak prostě takhle vypadáte ve světě, možná v multiplayeru, jo. Kdybyste chtěli prostě vypadat jako trošku líp, dobře, můžeme si tady dát třeba mikinu od mistra New Jerseyho, což je jeden z youtuberů, který se Stormworks věnuje. Jo, takže pokud postavu, tak jako v singlu je to jedno, v mulťáku, dobře, ať se poznáte, kdo je kdo. A pojďme do hry. Jo, základ, jak už jsem říkal, je to hra o zachraňování. Co se týče prostředí, ve kterém se budeme pohybovat, tak ono vypadá nějak takhle. Je to prostě moře, ve kterém jsou roztříštěné takdy různé ostrovy. Jo, ať už nějaký jako menší, nebo nějaký jako větší, tady zrovna tenhle ten hlavní ostrov. Myslím, že to je... Tohle je ostrov Dong. Tohle je, myslím, Sawyer Island. Někde by to mělo být napsaný u jednoho z těch křížků. No to je jedno. Myslím, že tohle je Sawyer Island. Jo, potom tady nahoře ještě Arktida. Jinak ta mapa jako je strašně velká. Jo, mimochodem tady... Co se týče jako souřadnic, tak souřadnice 0-0 jsou na té vaší základně, vlastně na tom začátečnickém, na tom začátečnickém ostrově. Jo, tady vidíte, že je 0-0. A když se úplně odzoomujeme, tak potom tenhle ten černý čtverec, jo, je nějakých 32 tisíc metrů. Ty souřadnice jsou v metrech, jo, takže tahle vzdálenost je 32 kilometrů. Když se podíváte, jak velká ta mapa je, tak jako opravdu místa je tady dost, reálně, ale stejně jako naspawnované nějaké ostrůvky a tyhle věci jsou někde tady jako těchhle 5 políček, krát těchhle, já nevím, 8-9. Takže to je jenom, co se týče mapy, dál prostě fakt není nic, tam je čistě jenom oceán. No, zároveň na té mapě můžete vidět spoustu různých ikonek, ale to teď řešit nebudem. Jo, jsme tady v nějaké naší tady budce, v nějakým jako obydlí. Máme tady postel, kde můžeme teda spát. Máme tady skříň, ve které se dostaneme zpátky tady ke kustomizaci postavy, takže si můžete kdykoliv tu postavu předělat. Jo, máme tady vypínač, můžete jako zapnout, vypnout světla. Takovýchhle drobností je tady spousta, jo, ale my co?
Tak my se pustíme do tutoriálu, který nám říká běž dolů z kopce. Mohem tady ještě nějaká jako věž, jo, ale... Že my se pustíme tady z kopce. Půjdeme tady po schodech. A dojdeme tady na takový, řekněme, betonový plácek, kde máme dok. Jo, mimochodem vidíte, v doku máme tady nějaký jeřáb. Jo, hlavně co, tak tady máme zaparkovanou loď. Já udělám ještě jednu věc, a to, že si tady jenom rozsvítíme nějaký zářivky. Jo, a říká nám to prostě, interagujte tady s kormidlem, takže pomocí FK se tím takhle trošku jako přeteleportujem. Jo, a co teda, tak máme zapnout motor, že tady pustíme klíčkem. A tady máme někde páku, kterou ovládáme vlastně tah motoru. Jo, případně to máme na dvojité VS, to vidíte v levém dolním rohu, máte nápovědu. Jo, vidíte, že ta páka jde prostě nahoru. Jo, takže já tomu přidám. Až budem takhle na volném moři. Jo, a prostě tady mám nastaveno 100%, takže teď jedem absolutně jako nejrychleji, jak ta loď umí. No a máme dojet někam tamhle k tomu druhému ostrovu, protože tam je nějaký prostě problém. Jo. Mimochodem nejde tady přepínat se do pohledu třetí osoby. Kdybychom byli v creative módu, tak by to šlo. Je tam na to nastavení. Ale co můžeme, tak tady použít fotomod. Mimochodem tohle je to nastavení, to custom menu, které bychom měli povolený, kdybychom nehráli tu kampaň, kdybychom hráli customku. Jo, ale je tady nějaký fotomód, že se můžeme v tom fotomódu podívat takhle jako externě, jo, cože to máme za loď. No, takovýhle nějaký jako, řekněme, nafukovací člun s nějakýma tady jako motorama vzadu. No, nějaká anténa, nějaký tady jako tady kormidlo. Nějaká, no, kabina bych tomu úplně asi neříkal, ale něco takovýhodle. No, takže to je tady už v rámci toho tutoriálu připravený. Takže pomocí A a D můžeme samozřejmě zatáčet na té lodi. Vidíme, že tady před sebou máme kompas, takže vidíme, že jedeme na jih. Jo, je to klasicky jako, není to se jako sever, ale se jako south, prostě v angličtině. Máme tady nějaký potom přepínače, kterýma můžeme dělat některé věci. Jo, například zapnout si navigační světla, vidíte, že se nám tady rožnulo světýlko na přídi. Případně jsou tady nějaký jako reflektory, jsou tyhle ty věci. Jo, je tady transponder a případně můžeme přepnout motory na zpětný chod. Tady jsou potom nějaký budíky, které ukazují některé věci. Tak, dojeli jsme sem tady ke zdroji toho, řekněme, nějakého nouzového volání. Já teda pomocí S-ka ubírám tady ten plyn, řekněme. Krásná bouřka. No, ta hra by se měla odehrávat někde jako na severu Anglie, nebo spíš severu Skotska. Někde, jak se nevím, Orkney, Falklandy a tyhle ty, no Falklandy asi ne, ale Orkney a tyhle ty ostrovy. Tak teď někde tady bychom měli mít, tady máme hasičák. Můžeme hasičák, vyskočíme ven. Jako první co, tak teda uhasíme oheň. Jo, zase vidíte, že vám to všechno píše, takže to je jenom tím, že ten tutoriál dělám už asi po desátý, takže to už všechno znám. Tak skočíme zpátky do lodi, vrátíme hasičák tam, kde byl. Vezmeme si tady lékárničku. Tadyhle rudou vlasou slečnu vyléčíme lékárničkou. A řekneme jí, hele, pojďte za náma, jo, vidíte, že teď už běží za náma. Mají dokonce nějaký jména. Vyšplháme na tenhle ten kopec. A tamhle na druhé straně ostrova je nemocnice, takže tam je zavedeme a tím tu misi budeme mít splněnou. Jo, takže teď jsem vám v podstatě ukázal, o čem ta hra je. Jo, krásně asi jako 10minutovým tutoriálu. Jo, je to v podstatě o tomhletom. Jo, dostanete nějakou misi, přijedete tam, splníte samozřejmě, co se po vás chce. Většinou je to nějaké hašení, jo, nějaká záchrana lidí, odvezení je do nemocnice. Případně samozřejmě těch misí je tady jako víc, není to jenom čistě tohle. Jo, teď dokonce nějaký nový mise přidávali, takže
Jsem zvědavý, co z nich bude, nebo nebude. A tím si vyděláváte peníze. Jo. Myslím, že teď někde na té, tady na, tom, na té obrazovce peníze vidět nejsou. Když si dáme mapu, tak tady nahoře vidíme, že máme 200, což není mnoho, ale ono, ta loď nás něco stála. Jo. Potom vlastně za každý ten úkol, který splníte, tak máte nějakou odměnu. A samozřejmě peníze potřebujete na to, abyste mohli potom si kupovat lepší součástky. Tak tady vidíte, že jsme dotáhli do nemocnice, oni už tady zůstanou, jo, už za náma chodit nebudou. Tím vlastně máme misi splněnou, tady nás to pochválí. A můžeme jít zpátky, se vrhnout na tu část toho stavění, něco takového. Jinak já jsem tady na Stormwork historicky jeden stream dělal. Pak mi přišlo, že prostě vysvětlit komplexitu té hry jako být ve 3hodinovým, ale pořád jako krátkým streamu. Takže prostě nejde. A trošku s tím bojuji i teď, jo, že prostě je tady milion věcí, o kterých se dá mluvit. Blbě se mi třídí myšlenky, nebo blbě je to takový jako blbý v tom, že nevím, o čem mluvit dřív, jo, nebo co ukázat dřív. Lékárničku tady taky vrátíme. Tak, chytneme se kormidla, zapneme zpětnej chod. A, dobře, už couváme, byť u lodi se asi neříká couvat. Jo, a teď vlastně máme akorát se vrátit zpátky na tu naši základnu. Jo, vidíte, že jako, no, na couvačku ta loď je pomalejší. Ale to je samozřejmě schválně. Tak, mimochodem tady vidíte některé ty ukazatele. Jo, vidíte, že motor má nějakou teplotu, což je dobrý ten motor nepřehřát. Vypneme. Jedeme dopředu. Jo, máte nějakou elektřinu, jo, takže potřebujete si hlídat, řekněme, stav baterky. Být samozřejmě dobře postavený výtvor, tak to má nastavený tak, takže tu baterku dobíjí, když normálně jede. Jo, máte nějaký palivo, což asi dává smysl. Ty motory na něco musí jet, zvlášť když se z nich takhle kouří, tak to nebude asi zrovna jako třeba elektřina. Jo, plus tady potom vidíte třeba otáčky motoru, takže Tyhle ty věci prostě můžete si nechat zobrazovat a vrhneme se za chvíli na to samotné stavění, kde si to ukážeme, jak na to. Tak, tato loď fakt není nějak extra rychlá. Jsem zvyklý na trošku rychlejší. Ale tak budiš, je to prostě tutoriál. Jediný, co tak tady přejíždíte mezi jako dvouma ostrovama, které jsou hned u sebe. Tak trošku zpomalíme. Samozřejmě i poškození tady hraje roli, jo? Takže kdybych to v plné rychlosti napral do té stěny, tak to nebude úplně dobrý. My si můžeme ukázat, jo? Máme ty světlomety. Tak, stáhneme, můžeme motor vypnout. Vyskočíme ven. Jo, tady vylezeme po žebříku. Tady nám to teda ukazuje ještě nějaký 3 věci. Jedna věc je, že tady můžeme dotankovat, co se týče paliva. Jo, samozřejmě pokud tu loď jako despawneme a znovu naspawnujeme, tak se naspawnuje i s plnou nádrží. Respektive ona ta nádrž se naplní za peníze, jo? Že to palivo něco stojí, není to, že byste to měli zadarmo. Protože co vy můžete, tak ve světě máte stojany, kde můžete palivo i prodávat. Je to samozřejmě děláno na to, abyste ho někde nakoupili, převezli a prodali za dráž a tím si vydělali. No jenže ono, když by to bylo tak, že by se to palivo vám v lodi spawnovalo samo a zadarmo, no tak to nejjednodušší, co byste mohli udělat, je, že si naspawnujete loď, přijedete prostě k tomu prodávajícímu bodu
tam to prodáte a máte v podstatě čistý zisk, protože to nemusíte nikde kupovat. Jo. Takže i to palivo něco stojí, co se týče spawnování. No, pak nám to tady říká, že máme tady tu workbenchku, což je základ. Jo. Abychom dokončili ten tutoriál, tak máme respawnovat tuhle loď. Tady vidíte už to stavební menu, jo, ale jediný co to po nás chce, tak bychom tady klikli na spawn. Mimochodem tady vidíte, jak je ta loď těžká, že má nějakých 1300 kilo plus minus a že nás stojí 18 000. My samozřejmě tady 18 000 nemáme, jo, ale když dáme exit, jo, teď jsme tu loď jenom despawnovali, jo, tady není, tak vidíte, že máme těch 18 000 tady. Že nám to za tu loď vrátilo prachy. Takže teď, jo, když použijem tady těch 18 000, tak tady těch 348, co je, tak to je, kolik nám zbyde. Jo, a teď, když tu loď spawneme, tak vidíte, máme ji tady, ale nemáme nic na kontě, právě proto, jo, že ta loď má v sobě palivo, jo, někde tady, a vidíte, že tam toho paliva je jenom 89%, protože ty peníze, co jsme měli, nám nestačilo ani na plnou nádrž. Jo, prostě palivo, něco stojí. Tak, já se vrátím zpátky sem. Tu loď despawnu. Jo, potom poslední věc, co nám to říkalo, takže pokud chceme, aby se nám jako naspawnovala mise rychlejc, takže se máme jít nahoru vyspat. Tím samozřejmě ten čas, který tady plyne, tak urychlíme a díky tomu prostě ty mise budou rychlejší. No já se podívám, nebo možná bychom mohli stavění nechat na pozdějc. Já tady někde mám loď, kterou jsem dělal já. Jediný co, tak ono jako trošku nám na ní nezbývají prachy. Jo. Chybí nám nějaká tisícovka. Mimochodem nejsem, no, nikdy mě nebavilo ty lodi nějak jako malovat, jo, takže... No nic. Uděláme, asi vezmeme si tuhle loď, jo, necháme si ještě tu tutoriálovou a půjdeme se teda vyspat, uděláme ještě jednu misi, abychom teda na začátku udělali nějaký mise a dostavění vlastní lodi se ponoříme příště. Možná tahle epizoda bude i nějak rozumně dlouhá. S tou příští si to určitě změní. Tamhle něco je. No, tady letí nějaká helikoptéra, spíš vypadá, že padá. Jo, co jsem taky nezmínil, tak na spodní straně obrazovky máte, řekněme, inventář. Máte v podstatě 6 slotů. Ty 4 prostřední jsou na věci, které můžete mít u opasku. To jsou prostě malé věci. Jo, vidíte, že teď mám v ruce baterku, tady u opasku mám ty binokuláry, takže ten dalekohled. Potom jednu věc, která je tady na levé straně, tak to je větší věc, jako byl třeba ten hasičák, tu případně nosíte na zádech. A potom tenhle ten slot, jak už můžete vidět i podle té ikonky, tak ten je dělaný na to, že na sobě můžete mít nějaké oblečení. Jo, teda krom toho, že teď na sobě mám nějakou tu mikinu a nějaký, já nevím, kalhoty a tyhle věci, tak na sobě pomůžete mít i věci, které něco i dělají. Jo, třeba požární vybavení, že potom tak snadno nehoříte. Jo, nebo potápěčské vybavení, že díl vydržíte pod vodou. Tak, dáme teda spát. Jo, máme tady nějaký, že máme zachránit 3 lidi a odvézt je do nemocnice. Jo, F-kem se leze ven. Tím, jak jsem Stormworks nějakou delší dobu nehrál, možná budu ze začátku bojovat. Tady si můžeme hlavně vzít tu baterku. Ze začátku možná budu trošku bojovat s ovládáním. Že ono to ovládání je takový, jo, že třeba ve většině her interagujete F-kem. Tady je to E-čkem a Q-čkem. Jo, není to nutně jako špatný, jenom je to o zvyku. Tak tady nám loď trošku uplavala. Jo, mimochodem vidíte, že nad tím červeným barem, což jsou samozřejmě naše životy, tak je ještě modrý bar, což je kyslík, když se někde potápíte. Tak, nasednem, nastartujem, zaprem světla, protože se začíná stmívat.
někam vyplujeme, ať nás tady ty vlny nehodí někam, řekněme, jako na pevninu. A podíváme se na mapu a tady vidíme vlastně, jo, zachráníte tři nějaké oběti, nebo prostě tři lidi tady z oceánu a odvezte je do nemocnice. A my víme, že jsme na tomhletom ostrově, jo, konkrétně ten dok je tady. Co je trošku zrada, tak vy sebe nevidíte na této hlavní mapě, jo. Prostě není tady žádná ikonka, tady jsem. Takže vy se musíte orientovat podle toho, co máte na lodi. Takže já vím, že teď budu potřebovat plout sem doprava, což je západ. Jo, takže teda kecám. Západ je na druhou stranu, tohle je samozřejmě východ. Takže pomocí toho kompasu, co mám na lodi, ještě tohle můžeme vypnout, tak poplujeme prostě na východ a jo, dokud neuvidíme někde tu loď, nebo no, pravděpodobně to bude loď, s těma lidma, které máme zachránit. Jo, je to takový, jako nejsem zvyklý používat tuhletu základní loď, ale budiš. No. Takže my jsme teď někde plus minus tady. Takže když poplujem opravdu na ten východ, tak to bude OK. Tam přímo před námi je nějaký ostrov. Jo, což bude tenhle ten ostrov. Takže když budeme u tohohle ostrova, víme, že už jsme moc daleko. Jo, samozřejmě můžeme používat ten dalekohled. Jenom ono tím, jak ta loď poskakuje, tak s tím dalekohledem je to takový trošku těžší. Případně pravým tlačítkem si můžete takhle jako lehce přizoomovat. Jo, je to, já nevím, asi jako reálně lidi nemají zoom v očích, ale tady to prostě nějakým způsobem je, no. Takže tak. No. Teď asi chvíli poplujem. A byť jsem čekal, že budu mít furt co říct, tak asi k té samotné stavbě toho budu mít hodně co říct, protože ono záleží na jaký úrovni tu stavbu chcete nějak jako řešit. Jo, tady už můžem vidět, tam šla vidět nějaká loď, tak k ní poplujeme. Protože ono na jednu stranu můžete to řešit prostě strašně jednoduše, jo, fakt dáte pár součástek dohromady a ono to nějak bude fungovat. A nebo to můžete se snažit totálně vyšperkovat, jo, řešit prostě barvičku každé kostičky, řešit prostě jako v té hře i programování. Není to 100% nutné, abyste to uměli. Navíc není to nějaký jako hardcore, že byste psali kód přímo někde pro procesor a tak. Jo, ale je to prostě skriptovací jazyk Lua. A je k tomu i celkem pěkný tutoriál jako ve hře, nebo tutoriál, no, tak jako něco je tam k tomu aspoň napsaný, že to nemusíte hledat někde externě. Případně samozřejmě kolem Stoneworks je dobrá komunita. Tím pádem, jako dá se na YouTube najít tutoriál snad asi na všechno. Já osobně teda sleduju mistra New Jerseyho, co se týče Stoneworks. Jo, takže samozřejmě toho bych vám doporučil. Musíme trošku stáhnout motory, abychom kolem nich jenom tak neprofrčeli. Jo, samozřejmě tím, že jsme na moři, tak ty vlny nejsou zrovna příjemný. Zkusím k ním nějak opatrně dojet. To, že se jako trošku ťukneme, to až zase tak by nevadilo. Tak. No a vás mám teda zachránit. Jo, ono, nejenom, že jim můžete říct, aby šli s váma. Jo, ale co můžete, tak když podržíte F-ko, tak je vzít vyloženě jako na rameno. Teda F-ko, E-čko, no. Jo, a můžete je potom plácnout vyloženě třeba na sedačku. Takže tak, no. Dobře, ještě by tady někde měl být třetí. No, hledat takhle v noci někoho v moři je hrůza. Tak tady takový trošku trýček. Asi
si možná vezmu tu baterku. Myslím, že tohle je naprosto klasický symptom. Jo, že vždycky, když dělám mise, tak většinou jako bez problému. Ale teď, když vám samozřejmě chci ukázat misi, tak jako naraz máme dva lidi. Byli to tři, že? Jasný. Free casualties. Jo, a ten třetí tady nikde jako není. Ono co teda, tak ty NPCčka by měli mít u sebe, jo. Tady vidíte, že mají takovýhle jako, on to vypadá jak granát, jo. Ale o co jde? Že v momentě, kdy jsou ve vodě, jo, tak právě tady ta jako strouba, jo, prostě to blikající světlo, tak začne blikat. Je to právě proto, že hledat to NPCčko, když je noc, ale hledat ho takhle někde v moři, tak prostě moc jako nejde. Jo, jako není tady žádná termovize nebo něco takového. Jo, na druhou stranu prostě to jedno NPCčko tady někde chybí, no. Aspoň já ho nikde nevidím, že by tady někde blikalo. Ale tak co, no, prostě k té hře to patří. Je to sandbox, takže k tomu se vážou i všechny takovýhle chyby. Já ještě zkusím trošku se rozhlídnout takhle z výšky. Ale ne, prostě NPCčko tady není, no, nebo je někde fakt dobře schovaný. No, na té lodi taky není. No tak nic, tak prostě hold, NPCčko má smůlu. Jako ano, samozřejmě je to jako, řekněme, můj problém jako záchranáře, že jsem ho nenašel. Ale otočíme se zpátky. A tady je most, což je... Jo, most je tahle část. Takže my potřebujeme ještě o kousek víc tady doprava. Tady před náma by měl být někde. Jo, tady. Tohle je náš ostrov a tohle je ten ostrov s tou nemocnicí, kde jsme byli před chvílí. Jo, ono potom, když jste v určité vzdálenosti, tak už se začnou objevovat i světla. Je to samozřejmě tak, že nemůžete vykreslit celou mapu zároveň. By asi žádný počítač neutáhl. Že nějaký jako level of detail tady taky funguje. No, není, no, tak hold, první mise a bude splněná jenom ze dvou třetin. Ještě co, no. No nic, no, tak ale hele, máme dva lidi zachráněný. Teda ještě ne, ještě musíme dojet. Ale podstatný je, že za tyhle lidi už dostaneme zaplacený. V tutoriálu jsme nedostali zaplacený. A za každého zachráněného člověka máte vždycky 2000. Takže budeme mít o 4000 víc. Tím pádem si budeme moct dovolit naši loď. A nebo příště si tu loď spíš postavíme. To možná bude lepší. No, jediný co, tak teď už to doplaveme do té nemocnice. Můžeme si dát ten jako pohled zvenku. Jo, ono teď je to pauzlí, ale když zmášnete péčko, tak v tom jako fotomódu můžete jako tu hru mít puštěnou, můžete někam plout. Jo, případně si můžete ještě háčkem schovat ty ukazatele a mít to takhle jako, řekněme, interaktivní spořič. Akorát teda nesmíte zapomenout zastavit, no, takže možná se z toho fotomodu zase vyhodím ven. Radši budu kormidlovat, než abych tady potom někde naboural a musel zachraňovat sám sebe. Ono teda, samozřejmě takhle ze začátku, když nemáte peníze, tak je to horší, že ono, když třeba někde nějakou loď rozsekáte, někde na pobřeží, jo, teď se... Jako jsou tady opravářský nástroje, takže můžete dojet s něčím jiným a opravit si, ale musíte mít peníze na to, aby to, co chcete, jako, čím tam chcete dojet, jako s tím druhým, tak
abyste si to mohli právě naspawnovat. Když se podíváme na mapu, tak tady ten, řekněme, nemocniční ostrov, tady nějaká nemocnice svatého Šebestiána, asi. Tak tady jsou tři mola, jo, takže stačí u jednoho z nich zastavit. To už je zase něco, co člověk má za ty jako hodiny a hodiny jako trošku víc zmáklý. Už dokáže k tomu molu víceméně trefit. A ty navigačky nechám zaplý. Jo. Ono v té noci fakt jde prd vidět. No, zároveň přijde, že ta hra se z 90% odehrává v noci. To je úplně ideální hra na natáčení na YouTube. Tak, teď co, tak... No, nechtěl jsem úplně skočit do vody. Jsem si tady chytnou žebříčku. Dobře, si rozsvítíme baterku. Jo, jediný co, tak... No, jediný co. No, tak samozřejmě, že ta loď má nějakou setrvačnost. Že to vidím spíš o tom, že... Dobře, no, tak vylezeme po žebříčku. Ty tady počkej. Já ti skočím ještě pro kámoše. Počítám s tím, že jak budu na to video koukat, tak samozřejmě, že hned na první dobrou uvidím, kde tam ten třetí chlápek byl. No, to třetí NPCčko. To už tak bývá. Jdete. Šup, vidíte, naskákali nám za každého 2000. Jo, takže teď máme na kontě 4000. A co můžeme, tak se vrátit domů. Uchodem, tady je helipad, jo, takže tady se dá přistát celkem v pohodě i s helikoptérou. Teda, kdybychom měli helikoptéru. Jo, samozřejmě nemáme, máme jenom vyskoč. Jedna možnost, jak prostě dostat se do lodi, tak je skákat. Jo, ono tím, jak jste pod vodou, ono vás to většinou vystřelí celkem vysoko. Druhá věc, jak se dostat na loď, tak když tam máte nějaký schůdky, tak z těch se samozřejmě chytnete a vylezete. Případně, když tam máte nějakou, jak tady jsou ty sedačky na boku, tak když se vám na ní podaří namířit myš a zmáčknout F-ko, tak na tu sedačku si sednete a samozřejmě vás na tu sedačku jako kdyby teleportuje. Takže i takhle se dá případně dostat z vody. Tak, no a dojedeme domů. A potom se uvidíme u další epizody. Ano, víte co, já se sám rozloučím už tady. Jo, tohle je akorát nudná cesta doplout tamhle rovně na ten druhý ostrov. A v dalším díle se vám přihlásím, jak budem tam u Ponku. To je asi správný český překlad workbench. No, je to prostě nějaký pracovní stůl. Takže se mějte. Užívejte si života. Případně mi napište, jak se vám ten Stoneworks líbí nebo nelíbí. Jestli s ním mám pokračovat nebo ne. No samozřejmě já si zase předtočím několik dílů, ať to není, že prostě vydám tenhle díl a potom ať nemám nějak stresy, že mám prostě, já nevím, pár hodin na to natočit a sestříhat případně a vydat a tyhle věci, abych ho měl na další den. Takže já asi tady a na bázi z lodí udělám jako předtočenou a podle potom vašich ohlasů uvidím, jestli budem pokračovat ze Stone Wars nějak dál. Nebo jestli třeba budem hrát něco jiného, nebo já budu hrát, vy budete koukat. No navíc vidíte, že jsem aspoň duel, aspoň jsem, takže tak. No, zatím se mějte, užívejte života a u dalšího dílu tady ze Stormworks se uvidíme. Nazdar!